Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u speciálního videa ze SnowRunneru tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Dneska se mimořádně a nezvykle na mě mrkneme na veřejný testovací server na připravovanou mapu Tennessee. Je to vlastně třetí ze čtyř DLC v rámci druhé sezóny. A jak jsem rozjetý v těch závodech, tak jsem si říkal, že se sem mrknu. Opravdu jsem se sem chtěl podívat, abych věděl, co se připravuje a případně pro nějaké naší další závody, tak jsem si říkal, naberu tady nějakou inspiraci. A hele, hoši, to, co jsem zatím viděl, tak je super. Už jenom tady ta rampa, ta cílová rampa, která tady má záři reflektorů, protože když mrknem když se podíváme do noci, tak to je jako bomba, hoši. To je bomba, palec nahoru, takže toto vypadá moc pěkně, nebojte, nebudou to žádný velký spoilery, dám jeden závod, jednu nějakou misi, jestli nandu nějaký úkol a malinko se podívám do mapy, protože ani já si to nechci moc spoilerovat, ale toto, hoši, vypadá sakra dobře teda. To teda jo, takže tady dokonce žije ta vesnička nějaká závodní, dejme tomu, že tady se asi odehrává nějaký festival nebo něco takového. Trošku mě to připomíná, ale vzdáleně samozřejmě Forza Horizon, kde jsou vlastně taky takovýto závody. Takže pojďme si hodit klasický den, pojďme mrknout do mapy a mrkneme se tady na tento okruhový závod, který už jsem si projel, vypadá super. Problém je, že tady ten závod můžete jet jenom v kopu, takže já si ho tady v rámci singlu nemůžu jako spustit, můžu si ho projet, ale nepočítá se mně čas. Takže mrknem se na to, já jsem to zkoušel i třeba tak jako vošulit, že jsem si zapl kop, ale nešlo to. Takže tam asi bude potřeba opravdu, aby byli dva hráči připraveni a připojeni do hry, takže my se mrkneme na tady tento závod a hnedka potom se mrkneme na mapu a půjdeme se podívat někde kolem. Já už se rozjíždím a jak říkám, nemůžu si to zastavit, pojďme se na to mrknout, stůj. Můžu pustit jako, hele, závod okruh, mám to dát za 6 minut, ale když dám spustit, tak mě to napíše, tento úkol lze přijmout pouze v kooperaci. Takže jdem na to, jenom tak zkušebně na Krobota. Trojka, hážu to tam, pětka. Hoď tam šestku, sedmičku, osmička tam hoď. Dáš tam a jedem. A to je teda ten okruháč, vypadá moc pěkně. Ty bláho, a už to tady skáču. A už jsem ztratil trojku, hoď tam. No, pětku, výborný. Šups, hoď tam sedmičku, super, ještě by ta... A teďka se musím hodně držet tady zprava, protože... Nemám ty pneušky do toho, do bahna. Jako můžete sledovat samozřejmě tu krajinu kolem, nebo ty kulisy kolem, ta krajinu, to jsem přehnal, ty kulisy. Tady nás čeká skokánek, co nevidět. Hoď tam sedmičku, ne? Tak, výborný. Jako ty klopený zatáčky, tady se hoží v kopu, budou jezdit závody, to bude paráda. To bude paráda, klopený zatáčky, to je hodně dobrý. Musím říct, že to prostředí těch závodů tady vypadá hodně dobře. Zaber, trojku už to tam háže, lapej tam ty kvalty. A teďka nás čeká skokánek, jo? Velký taxi jsou v příkop. A pod taxisem leží auto. 3, 4, jedem. Wow! Tak, dobrý a nevyšlo. Sakra práce. Tak příště do toho musím najet trošku pomalejc. A je tady Krobotu v druhý pokus tady na závodě. Už tady nebudu stát, jedu normálně s rozjezdem, s rozběhem a pojďme na to. Musím říct, jako to, co tomu vadí, tak jsou teda to, že, nebo je to, že tady tomu chybují ti diváci. Těch diváků je škoda. Škoda, že tady nejsou ti diváci. To fakt jako jenom toto a už by to bylo super. Jinak ty pneumatiky... To je normálně volná bariéra, takže do toho, když najedete, tak to se tady rozprostře po prostoru, není to pevný. Vůbec vás to vlastně, nebo poškodí vás to asi, ale není to tak, jakože bys o to bouchl kolo, což je v pohodě. A ještě se mi líbijou teda ty imitace té vlaječky té Milky, což je taky super. Tak, pojďme opatrně, no a můžeme sledovat to okolí, který fakt jako vypadá luxusně. Fakt, že dobře. Je to jenom to, co jsem zatím viděl, tak je prostě opravdu hodně povedený. Tady je
Jo, tady je ta startovní, tady je ten start, hele, tak tady jsme se vrátili ke startu opatrně, jo. Mám už tady pár karambolů za sebou. Pozor. Tady je ta klopená zatáčka, takže tady se samozřejmě může jet rychlejc, nemusí se přibrzďovat. Tady je velká prudká zatáčka, taková skoro jako vracák, jak říkáme my, závodníci. Na jedničku, kluci, tady hoď tam trojku, sedmičku. Já vím, že ty mě chceš zpomalit třetím skokánkem a to je tady. No, je to tady, velký taxisův příkop. Tak, teďka je půjdu trošku opatrnějc. Jasán, pěkný, ale dal jsem to tady po té pravé straně, naštěstí. Nejsem vůbec zraněný, což je škoda, protože je tady hodně dobrá vychytávka, hoši, až to budeme jezdit v těch kooperacích. A sice je tady ta servisní zóna. Takže sem přijedeš a normálně se ti to opraví. Tady zkusím najet tady do těch pneumatik. Aha, tak to se mně nepovedlo, zkusím to znova, úplně si nejsou jistý, že to jsou ty pneumatiky, které rozbouchnu, ale pojďme na to. Jo, tak ty to ne, ale já jsem tady nějaký, tady tato půjde. Hele, tady tato půjde normálně rozhodit, ty to jsem rozhodil. Jo, ty to jdou normálně proházet a jsou venku, takže... Toto k tomu závodu. Pojďme se na to mrknout. Objeli jsme vlastně tady toto. Depo to je, já jsem si nemohl vzpomenout. Je to depo. Tady vracák, tady je ten skokánek. Hele, vypadá to moc pěkně. Co si budeme vykládat? Prodej na přívěsu, do té jsem se díval. Není tam nic zásadního. Takže toto je závod, který se dá jezdit a hele, vypadá to pěkně. No ale my se pojďme podívat po mapě a třeba něco objevíme. Jak jsem říkal, pojďme ještě mrknout, jak to tady vypadá za tmy teda. Jo, tak to je hodně dobrý. Ty bláho. A ta trasa je osvětlená. Tak to bude vypadat pěkně. To bude vypadat hodně pěkně. Ukáž, já si tady takhle najedu. Jasán, ty bláho. OK, pojďme si to hodit do normálního času, 13. hodina, ale myslím si, že takhle bych to řekl. Odproti klasickým mapám, na který jsme doteďka byli zvyklí, je ta změna tady fakt jako zásadní teda v tom, co nám ta mapa nabídne. Takže nevím, kolik tady má být lokací, jestli jedna nebo dvě. Dobrý je, když se podíváme na ty úkoly, které nás tady čekají v rámci zakázek, tak je vlastně první etapa zásobovací skladiště okruh, toto ještě není dodělaný. Utahování smyčky. Pojďme se podívat, co je na okruhu. Klasický závod. Druhá etapa. Nějaký úkoly. Třetí etapa. Čerstvé kolo. Čestné. Aha, tady je chyba. A můžu se podívat ještě, čověče, tady do tohoto závody. 1, 2, 3, 4, 5 závodů. 5 závodů. A když to dám takhle, 31 misí a 4 vyhlídkový věže a 4 vylepšení. Tennessee. OK. Ještě se jednou na to podívám. Jasan. Tak pojďme se projet trošičku po té mapě, uvidíme, co uvidíme. Jak říkám, já to nechci si moc spoilerovat, takže... Jenom tak, abych věděl, do čeho jdu, protože se to stejně na internetu ukáže, vy to stejně budete jinde sledovat, tak jsem si říkal, proč vám to taky neukázat. Tak, kudy je tady ten výjezd? Tady jsou všude ty stany od té milky, co je tady vzadu, tam je ten garcel, od co jsme přijeli, my musíme jet tady doleva, tady je výjezd. Takže nazdar, nazdar chlapi a hurá do Tennessee. Já vlastně bych si mohl aktivovat tu první zakázku, což je zásobovací skladiště, aktivovat. Mám tam dojet a dovést tam zas generátor. A kde je ten generátor? Ten je tady. Já doufám, že to... Hele, převleču si ještě kola. Přizpůsobit, hodím tam jiný pneušky. Já jsem měl samozřejmě ty svoje závodní. Tak a pojďme na to. Zapřáhneme tady ten generátor a uvidíme, co se nám tam ukáže, co se nám tam objeví.
No ale vypadá to fakt dobře, takže napište do komentářů, jak to vidíte vy, co vy na to říkáte. A jak říkám, pokud máte hru na Epiku, tak si samozřejmě můžete stáhnout veřejný testovací server, ta hra je tam pro všechny, není potřeba nic kupovat, je to samostatná hra ke SnowRunneru a můžete sami jezdit a testovat tady tu novou mapu. Pokud už máte třeba main zajetej, tak samozřejmě je ta možnost. Tak, my máme zavést ten generátor k tomu zásobovacímu skladišti. Tak, co to tady je, tyjo, to než tady objedeme a prozkoumáme. Tak, pojďme, tady je zase nějaký checkpoint. Doufám, že tady budou nějaký pořádný závodní trasy, tyjo, i když tato teda... Kecám, to jsem přehnal, ta byla samozřejmě dobrá, ta, co jsem jel. No, pěkně, stán. No, kdo ví, co tady bude všecko za závody, co tady bude všecko za triály. Ty bláho, tak to jsou dobrý kulisy. Musím se mrknout do mapy, snad jedu dobře, no. Ty jo, to je až tady někde na druhé straně, možná to tam ani nedovezu. Možná to tam ani nedovezu. Tady doprava. Tam je další ten. Nafukovací brána. Doufám, že tady nikde nespadnu. Jo, tady to vidím na nějaký úkol, jasný. Mrknu do mapy. To není úkol, tam je jasný, to je konec mapy. Mhm. I když kecám, to není konec mapy. Dalo se jet ještě tady, mám, jedem semka nahoru. Tady asi všude to je teda jako barevně osvětlený, dojedem k té bráně a můžem se na to mrknout, ale podle mě zase to tady bude prostě pěkně barevný. Nevím, jestli se tady všude třeba... Jo, tady je nějaký závod, hele, tady je něco. Počkej, tak já vypojím tady toto, odpojím. Odpojit přívěs. Další věc je, že se tady podívám, jak to vypadá v noci. No jasán, tyjo, nekecej. Hodně dobrý. A co říká tady ten trigger? Tak, zobrazit závod. Kvalifikace, kooperace, to je zase na kvalifikaci. Kvalifikace, co to? No, tak z toho prostě nic neuvidíme, no. Jaká kvalifikace, což je škoda. OK, hele, tak já jedu dál s tím, jak on se jmenuje? Generátorem, tak. Já pojedu dál s tím generátorem, takže tady máme další závod a je to kvalifikace, výborný. To je jako pěkný. Připojit a pokračujeme dál. Můžeme jít klidně v té tmě chvíli, protože ta tady teda mimořádně v této mapě asi bude vypadat hodně dobře. Nejlepší jsou tady ty kamery, tyjo. Tak toto je hodně dobrá taky vychytávka. Tady, jo. Ty bláho, nekecej, no tak pojďme. Vyjeď nahoru. Tyjo, já mám aj to z toho výfuku. Hele, tady jsou reklamy. Dyson Diesel, Blackbeard, Otos Auto. Nevšak, jak je ten výfuk, z toho výfuku ten kouř, jak je barevnej. Tyjo, pěkně osvětlený, chlapi. Hodně dobře osvětlený, mám špatnou převodovku. A už se nedá nic dělat, už ji vyměňovat nebudu. Tak pojď, pěkně na automat. Pěkně na automat. Musím se podívat, kam jedu. Hele, jedu k té vyhlídkové věži. Tak, dojedu k té vyhlídkové věži. A mrknem se, co nám to na té vyhlídkové věži ukáže. Možná teda nemusím jet ani s tím generátorem. A neříkej mě, že tady je... Jo, v pohodičce. Já si dám hodím zase den. Přece jenom se mě... V tom líp jezdí, líp závodí. Já snad se tady protáhnu, tyjo. Měl bych. Sakra práce.
co ten generátor, ten to zvládne. Jo, hele, dojedem k té vyhlídkové věži, mrknem se, co tady je, okouknem to a pak se rozmyslím, co dál. Tady je ještě jeden brodiček. Tyjo, pěkně si poskočila holka. Teďka máš co dělat, abys to vyjela. Hele, jede, dobrý. Kde je ta vyhlídková věž? Někde před náma. Tady po levé straně, já si myslím, že tam nevyjedu s tím generátorem, kámo. Brzdí, já se mrknu do mapy, no ale sakru, že... Jo, hele, je tady cesta dokola. Já ten... Podívám se do mapy ještě kompletně, i když nejedu špatně, hele, nejedu vůbec špatně, protože budu tady pokračovat dál, mám už jenom 120 litrů paliva, nemyslím si, že to teda dá toto auto. Ne, to asi nedá. Se mrknu do mapy, tady už jsem... Ne, tady je to... Jo, Takže odpojit. Odpojil jsem to teda jako opravdu bezvadně. To jsem jako líp odpojit nemohl. Takže to ještě trošku odtáhnu. Tak. To bude ono. Teďka to odpojím. Otočím se a musím zajet k té vyhlídkovce. Co tady toto? Ne, to nepovalím, čověče. To tam je jak přibitý. Tak, pojďme. Uvidíme, co se nám tam ukáže za úkoly. Toč. A hlavně to tady vyjeď nahoru, kámo. No, jako... Vyjet to tady s tímto nebude úplně tak jednoduchý. Ale mohl bys to dát. Já si dám druhý pokus k výjezdu k té rozhledně. Tady to teďka sleduju, možná to vezmu trošku jinudy, ale myslím si, že Ziggs by to měl na pohodu dát a pak by jsem chtěl teda ještě pokračovat k tomu dokončení té mise zásobovací skladiště. Uvidíme. Tady bych to chtěl střihnout tady zleva. Nejsem si jistý, že to je ta správná cesta, ale můžu to vyzkoušet. Jo, myslím si, že to... Jo, hele, je tady taková rampa, už to vidím. Toč doprava, tady to trošku sjedu. A teďka dopředu. A tady najedu na tu rampu a pak tady takhle spadnu. Ne, já jedu tady přímo pravá. Bezvadný, ale toto je pěkná rampa, čověče. Tady je potom nějaký objezd i. Tak zaber, holka. No a nám se otevře ta mapa, což bude zajímavý, takže spoiler... Pokud nechcete, tak to přeskočte. Tak, pojď, holka, pojď. Tak. Vyhlídková věž otevřená, pojďme se podívat do mapy. Jo, takže my jedeme semka dál. Tady máme nějaký vylepšení, tady je nějaký spadlej auták, nekecej. A když se na to dívám, tak tady byl závod. Ta kvalifikace a 100% se ta kvalifikace jede tadyma. To je už úplně jasný. Hele, tady nebudou totiž moc bahnitý cesty, to bude všecko takovej, jako bych řekl, sprintíček. Já už to, úplně mě to je jasný. Že my naberem tady ten generátor a pojedeme ještě dál semka tímto směrem na to zásobovací skladiště. Uvidíme, co se nám tam ukáže. Hele, tady je servisní středisko, hele, dolů
asi tady někudy tudyma, protože tady přesto toto nejde, se potom dá jet, ale jenom místo s vylepšením. Já to můžu samozřejmě zkusit sjet tudyma, je to takovej... Hodně risk, ani jsem nedutal. Tak, v pohodě, teď jsem se z toho tak nějak dostal, čověče. Dobrý, co tady ten stromek? No, trošku mě to tady zarazilo a doleva. Vytáhne se tam, nekecej. A teď doprava toč a jedem. Tak, teď už to půjde. Bezvadný, tak. Naberem ten generátor a pojedem dál. Úplně se mě to tady vybavuje. Jo, dive se, a toto je cesta toho závodu. Jo, pojďme si schválně tady hodit noc, jak to tady bude vypadat v noci. No, hele, super. Tadyma se pojede z vrchu, je mně to úplně jasný, takhle se pojede z vrchu. Tady odbočka, pokračuješ dál, to bude rally jak hrom, tyjo. Super rally, já už jsem teďka z toho teda jako nadšenej. Nevím, jestli na všechny ty závody budu mít nervy, ale uvidíme. Dáme si 13. hodinu a pokračujeme dál, takže to je mně úplně jasný, jak se tady tím potokem, nebo co to je, jak se tady bude sjíždět to rally dolů, ta kvalifikace. No, tak to je pěkný, čověče. To je fakt moc pěkný. Jeď, holka. Tady sice nepotřebuješ teda přes L-ko, ale někde tady jedem dolů. Pomalu, opatrně, ne. Nemám tady moc jako možností, jak tě zachraňovat, když se ti něco stane. Tady to vypadá trošičku napínavě. Přibrzdím. Zaber. Zaber, brzda. A toto je hodně prudká zatáčka. Ty bláho. Tak to je... Toto jedu jenom na čtvrt plynu, možná na desetinu plynu. Tak toto bylo hodně dobrý. Hodně dobrý. Tak pojďme. Já se musím mrknout do mapy. Jedu snad stále dobře, tyjo. Toto jsou pěkný serpentinky a tam dole už by mě to mohlo zase... Teď jsem se lekl, že když najedu na ty oranžové tyče, že mě to poškodí, tak nepoškodilo. A ten sjezd je tady teda náramnej, čeče. Technická pasáž jak hrom. A tady zas to svítí, to už úplně vidím. Toto je zas osvětlený, toto bude součást nějakého dalšího závodu. Je mně to jasný. Tak, tam je most, takže pojedem přes most. Já to nejedu teda vůbec se závodním autem. Jo, ale vůbec. Objeven nový přívěs. Tady to přecupitáme na druhou stranu, pěkný. No, tak tady chcuje ten závod v té plné rychlosti, tyjo. Tady chcuje ten závod v té plné rychlosti. Dlouho se tam budeme ještě štrachat. No, ani nevím, jestli jedem na ten správný směr. Tady to vypadá zas... No, pojďme. Tam to vypadá zas na nějaký brody nebo něco takového. Neměl jsem je teďka doprava. Ne, nemusel jsem. Jedu dobře. Tady teda se stáčet jako je hodně napínavý. Ale mohl bych to dát. Je to napínavý, no. Tak počkej, kamaráde, tady budem muset trošku přitahovat. Já jsem se protáhl, nevím, jestli se protáhne ten
generátor. No, tak je to s obtížema, ale protáhl se, protože když se protáhnu já, tak se musí protáhnout i ten generátor. Zaber. No, je to cesta dlouhá, čověče, je to cesta dlouhá. Já snad už jsme třeba ve dvou třetinách, tyjo. Nejsem si úplně jistý, ale snad jo. Tak, bahnička. Čerta starýho, tak nakonec i bahno tady bude. Nečekal jsem to, ale myslím si, že ho tady moc nebude. Tak, tady výjezd nahoru. Podívám se do mapy, jedu dobře, za chvíli jsme tam. Jsem zvědavej, co se tím generátorem jako rozjede, až tam přijedeme. Standardně, tady asi nebudou žádný moc, jo, toto je ono. No, chtěl jsem říct, že tady nebudou žádný moc fabriky nebo něco takového. Něco tady je. Takže uvidíme. Opatrně jsme kousek před cílem. Nerad bych tady jako hupsnul, převrátil se. A já jsem zvědavý, co toto vlastně teda jako bude. Zásobovací skladiště, no, už to vím, teď jsem si to vybavil, že toto bude zásobovací skladiště. Mám to dovést tady doleva, už to vidím. Takže pojď. Tak, pojď. Tak. Fáze dokončena, to si děláš ze mě srandu. Odpojit přívěz. K čemu se tady blížíme? Tady se blížíme k nějakému dalšímu závodnímu centru, Tutově. Tak, pojďme se na to mrknout. Konečně jsem se někam dostal, zaplať. Tam je vyhlídková věž. Nakonec jsem se protáhl. Možná dojedeme i ta na tu druhou vyhlídkovou věž, kamaráde. Tam vidím zase nějaký závodní centrum. Jo, je to něco takovýho, čověče. Paráda. Tady se jezdí nějaký závody. Tady něco je, úkol. Nebo servisní zóna. Opravárenská krize, objeveno. Zobrazit úkol. Tento kamenolom je obrovské plýtvání náhradními díly. To ti povím. Sotva si můžu během oprav nákladňáku vydechnout a náhradní díly už mi skoro docházejí. Kdyby nám někdo mohl dovést bednu ze skladiště. Zavřít, jasný, takže to máme úkol. A ještě to zkusíme teda dostat tady na tu vyhlídkovou věž. Tady něco taky bylo tímto směrem, jinak, hele, tady se asi taky dá někam jet. Jo, nějaký cesty tady prostě existujou. Pojďme ještě dál zkusit tu vyhlídkovou věž. Co tady do toho, to můžu narazit? Jo, úplně na pohodu. Takže to můžu rozhodit, to je fajn. Toč. Zaber. Nevidím vyhlídkovku zatím. To je tady někde... Jo, už ji vidím. Hele, to je kousek, čověče. Trč do doprava. Jedu na ňu. Přímo na ňu. No, tak to se tam musím takhle dostat, jako Tutově. Tutově, no, tak to vidím už. To už vidím hodně dobře. Takže dáme dneska i tu druhou vyhlídkovou věž a to už bude opravdu všecko v té dnešní epizodě. Žádný zakázky plnit nebudeme, nic takového. Nechcem si to přece spoilerovat, takže pojďme se na to mrknout, co nás tady ještě v této části mapy čeká. Ale ta mapa je docela, bych řekl, na nějaký lokace takhle chudá. To bude hodně cest, tak, aby se asi dali jezdit. Zaber! Dali jezdit ty závody. Tak. Tennessee Road Cup, Offroad Cup,
Offroad Cup, tak. A co tady máme? Polní dílna, tam jsme byli, servisní středisko, tady máme ten starý most a já se mrknu, etapa toto, spustit sledování a prostě nevím, tady to je. No tady potřebuju ty naftový díly, ale ty si myslíš, že to mám objíždět takhle? Možná jo, možná ne tudy, mačoveče. Možná bych to tady ma dal. Co, tady je další spadený nákladák. Hele, dobrý. Takže, já už se asi do toho moc víc pouštět nechcu. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Napište, co vy na to novou mapu říkáte. Tak jak jsem říkal někdy ze začátku, pokud máte hru na Epiku, tak si samozřejmě můžete sami stáhnout veřejný testovací server a sami si to tady vyzkoušet. Každopádně díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.